Severočeská vědecká knihovna v Ústí nad Labem se připojila k celorepublikovému projektu s názvem Den pro dětskou knihu a především pro své čtenáře z řad předškoláků a školních dětí uspořádala přímo ve svých prostorách malý festival s bohatým doprovodným programem. Na akci bylo například možné zakoupit dětské knihy nebo si něco pěkného vyrobit. Jsou tady dvoje dílny, které jsou dole v dětském oddělení. Pozvali jsme si i autory dětských knih, Jiřího Dvořáka a Alžbětu Zemanovou, který tady mají jak dílnu, tak i autorský čtení a seznámení s tou vlastní tvorbou. Vzadu teď probíhá taková storytellingová dílna. Děti se učí, jak tvořit příběh, je to takovou zábavnou formou učení dětí, jak si postavit prostě vlastní story. Máme připravené jedno divadlo, to bude takový zlatý hřeb, je to divadlo U Plotny, se jmenujou ty divadelníci šikovní a budou hrát pohádku o větru. Děti i rodiče si tady můžou hrát naše deskové hry, které tady máme k dispozici běžně, můžou si nakoupit dobrý čaj nebo něco zdravýho k jídlu, je tady takový studio zdravé výživy Freška, tak tam si můžou i něco zobnout. A je tady také čajovna s parádníma čajema, jsou to tady sousedi u nás přes ulici mají vlastní čajovnu, tak se přišli podívat i sem. Na další akci Severočeská vědecká knihovna zve už tuto sobotu 2. prosince, kdy se celá lidová půjčovna promění ve vánoční kreativní dílnu. V čase od 10 do 17 hodin se tady můžete vyrobit originální dárky nebo sváteční dekorace. Akce je vhodná pro celou rodinu.